Krásný den! Toto video je věnováno finanční analýze. Finanční analýza je rozbor finanční situace podniku. Zobrazuje vývoj finanční situace a jejím cílem je zjištění a vyhodnocení finanční situace podniku a zjištění příčin zlepšení nebo zhoršení situace podniku. Dělení finanční analýzy je na externí finanční analýzu a interní finanční analýzu. Interní finanční analýza je rozbor, který provádějí interní uživatelé a to pro vlastní potřeby. Slouží pro rozhodování o kapitálové struktuře, o dividendové politice nebo také o cenách. Externí finanční analýza je rozbor, který provádějí externí uživatelé s cílem zjištění informací o finanční situaci podniku. Cílem externí finanční analýzy je zjištění solventnosti, likvidity, investičního potenciálu podniku nebo také investičního rizika. Uživatelé finanční analýzy dělíme na interní uživatele a externí uživatele. Mezi interní uživatele patří například finanční analytici, manažeři nebo také vlastníci. Mezi Externí uživatelé finanční analýzy patří například bankovní instituce, státní instituce, konkurenční podniky, investoři či obchodní partneři. Zdroje dat pro finanční analýzu rozdělujeme na veřejně dostupné zdroje a veřejně nedostupné zdroje. Mezi veřejně dostupné zdroje řadíme rozvahu, výkaz zisku a ztráty, Přehled o peněžních tocích a také výroční zprávy. Mezi veřejně nedostupné zdroje řadíme rozpočty, kalkulace či vnitropodnikové směrnice. Postup finanční analýzy má celkem 8 kroků. V prvním kroku stanovujeme cíle finanční analýzy, ve druhém kroku vybíráme časovou řadu. V třetím kroku Vybíráme zdroje dat, ve čtvrtém kroku data a informace schromažďujeme, v pátém kroku vybíráme ukazatele, v šestém kroku je vypočítáváme, v sedmém kroku srovnáváme ukazatele buďto s odvětvovými průměry nebo s doporučovanými hodnotami. V posledním závěrečném osmém kroku provádíme vyhodnocení ukazatelů. Metody finanční analýzy dělíme na čtyři základní skupiny, a to analýzu stavových ukazatelů, analýzu rozdílových ukazatelů, analýzu poměrových ukazatelů a analýzu predikčních modelů finanční tísně. Mezi analýzu stavových ukazatelů řadíme horizontální analýzu a vertikální analýzu. Mezi analýzu rozdílových ukazatelů Řadíme čistý pracovní kapitál a čisté pohotové prostředky. U analýzy poměrových ukazatelů rozlišujeme ještě dále ukazatele aktivity, ukazatele rentability, ukazatele likvidity a ukazatele zadluženosti. Mezi analýzu predikčních modelů finanční tísně řadíme bonitní modely a bankrotní modely. Analýza poměrových ukazatelů se skládá z ukazatelů aktivity, ukazatelů rentability, ukazatelů likvidity a ukazatelů zadluženosti. Mezi základní ukazatele aktivity můžeme zařadit například výpočet obratu pohledávek, výpočet obratu zásob, výpočet obratu závazků, výpočet obratu aktiv nebo také výpočty doby obratu zásob doby obratu závazků nebo doby obratu pohledávek. Mezi ukazatele rentability řadíme výpočet rentability aktiv, výpočet rentability vlastního kapitálu či výpočet rentability tržeb. U ukazatelů likvidity hodnotíme likviditu běžnou, pohotovou či okamžitou. V praxi se také setkáváme s označením likvidita prvního stupně likvidita druhého stupně a likvidita třetího stupně. Mezi ukazatele zadluženosti řadíme výpočty celkové zadluženosti podniku, po případě míry zadluženosti podniku či úrokového krytí. Analýza predikčních modelů finanční tísně se dělí na výpočty bonitních modelů a bankrotních modelů. Mezi bankrotní modely Patří například Index IN05, aspekt Global Rating, Altmanovo Z-Score, Taflerův model, Fulmerův model či Beaverův model. Mezi bonitní modely řadíme například Index Bonity, Kralikův rychlý test nebo Tamaryho model.